28, 10, 20, 10, 6 a 8. Pokud se dispatch. 28, 10, 4, standby, ETA, půl minuty. 28, 10, 23. No, asi můžeme zablokovat mezi tím kolena. Druhou část parametru. Velitě, priam. Jefe, co se vejde? Probíhá loupež. Jo, jasně, no. To když tak otočte a jeďte to. Dobrý den, pane Shelby. Dobrý den, pánové. Jak se máme dneska? Já se mám skvěle, jak se máte vy, pánové? No, po tom dnešku nevím, ale... Jak po dnešku, co se stalo? Potřeboval jsem tři vesty. Po tom sile, no. Takže úplně... Tak život, tak máme jednoho, ne? No, to nevím, já mám pocit, že ho jde odvez. Ježiš, tak to spím. No nic, no ten, co ho odvez, tak má letenku, ale... Nevím, jak dopad ten, jako co má zlámaný všechny v kosti v těle. Tak jdem dom. Nech tě napadlo jméno Markus Shelby. Ale Markus jméno taky se mi nelíbilo. Dle jedné osoby. A Shelby, to jestli znáte Matěj Havelka, herec a hlavně daber, tak já jsem s ním dřív erpl. Já jsem s ním dřív hodně erpl a on erpl Shelby, jo. A my jsme si řekli, že půjdeme erpy dvojčata. No tak jsme se rozhodli, že budeme erpy dvojčata a tak vzniklo jméno Shelby. Nemá šanci proti takovým mapu. Zavlačeme doprava do uličky. Jednotky předběhnitě. Skuter jde offroad. Scoutem jste to měli najít. Dálnici jíždíme při dálnice. Linko 6, po pravé straně budeme negativní, po levé straně budeme mít bývalé IMS. Stáčíme to. Už tomu říkají bývalý IMS, to je prostě IMS pro Buzel. Respekta volá John Smith, napísaný skuter. Tady 50. Těžká RC 50. Minuta, dělej. Pak. Co mu je? Ještě to je lopata. Balnice ho vyjebala. Pane Davis. Jak se máme? No, to zde volal, když mám zase chodit pryč. Fakt? Byl jste na tom silu, nebo ne? Na čem? Nebyl. Já jsem přišel tak před chyba. 10 minut. To byla zábava. Jakou chyba? No, jakoby popadalo tam X1, tak protože cápečci měli Asud shotguny a kempili nahoře na tý marihuaně, jestli víte. Jo. No, tak to bylo zábavný. No tak kdybych tam byl, tak to dopadne jinak, že jo? Mhm, o další office radown, no, maximálně. Jo. Dobrý den, pane Fokuše. Je ta věc, co já furt říkám. My jsme totiž tak strašně nemotorní, neortodoxní blbečci, že ani set a zásahovky nejsou schopni střílet z helikoptery. No já vím, no, to mě hodně nasralo. Já jsem to chtěl, no, ale my jsme neskušený, bohužel. Co to bylo za lopatu, že vyjížděl? Kde je ten skutr vůbec? No, tady za našem auto, já jsem vás zastavil, kdyby se rozhodl běžet pro ní. Neříkám nic, pane Shelby, ale jako... Co jste říkal? Že takový buzard by se třeba prostě taky hodil, že jo? Pane Davis, pojďte blíž a podívejte se na ten skutr. A toto bleskové... Tak to je, to je blesk. Dneska, že se tu pozeráte na skutre. Jo. Tak to ne. No jako moc mu to nejelo, no to jako... Nařachanej skutr. Ty vole, tak hlavně, že tam má letky, ty vole, ale... Chybí vám dveře, kolegové. Víte, jak to funguje, pane Shelby? Vědec? Hrot? Kde máte dveře? Vědec? Kde jste nechal dveře, Hrot? No, že jsi zjistil, že tam chybají. Jo, takhle. No, jakové mám na to titul, no. Víte, pane Shelby, on věřil tomu, že čím víc to svítí, tím rychlejší to je. Jo, takhle. Já bych řekl, že ty blesky mu prostě způsobily bleskovou nehodu, tak možná. Vám, že není epilepťák. Víte, tak je tak poluze, nebo ne? Vidím, já tě asi ne. No, jakoby hraje si na tu typku z Titanicu, no. Já bych ho probral bleskem. Já jsem tě tam připravený na to, že někdo mrt. Ach jo. Ok, tak já letím měsíc. Nevelite, Phoenix nachází 4 osoby, 120 aspekty. Další. County 8, 10, 20, 10, 6 a 8. 10, 4, standby, ET 20 sekund. Jak to probíhá, Queen? Proč tam je sám? Já nevím, já jsem tam chtěl jít a měl jsem kód 0 a nejsem tam došel. Tak tam prosím běžte v kuchu. Tak. To je hrozné, ne? Jak vědě unašet na těch motorkách. Já se tam jdu podívat jenom proto, že ještě oba dva vylezou ven, tak tam hodím pod ně pleš a nazdar. Ale tam nejde o to vy... My už pleše došli. Velitel na vyjednavača, kolik jich je vevnitř? Vypadá to jako to takový nešiký, že by to šlo jako... Tak se podíváme přes kamerou. Koukali jste někdo.
No, jsou tam koukou. Dva, no. Ano. Já si půjčím tablety z toho. A vypadá to na nešiky, že by to šlo jako. Musel bych jim naznačit, ať prostě velitel na nějakou jednotku, která by se dokázal zařídit ten finanční obnos. Kant, ty 3-8, můžu to zařídit, stand by i ty 3 minuty. Jsou to, pizza. Pane Šalby? Ano, pane kolego. Jste taky byl u toho downtownu? Byl, jsem si tam užil. Tam byla no, jako sera jednotka. Já jsem tam byl jako David, jsem skoro zůstal na jiných. No vidíte to. Já taky. Vyjednavač. Dobrý. Co jak vám to dá? Dobrý? Vraj. Tak s... Zdravím. Jo. Něco šaškou s těma penězma, ale... Ještě jednou? Že už peníze tu budou tak do 15 sekund. Jo, dobře. Šelby. No. Oni pojedou z druhé strany, Jak z druhé strany? Oni to skočí po schodech, saďte se. Pokud to skočí po schodech, tak končili u nás. No, jste si jistý, že to ne... Já si myslím, že tady ta motorka by to možná dala. Tak jestli tam skočí, tak jakoby tam jsou jednotky, ne? No jo. Právě pro... Jsou? Jsou no, je tam 2-4 jednotky. No tak dobrý, tak jo. Vy jdete na vyjednavače, tak... Tomto jsem na vyjednavače, ten ba ještě ani nepouštějte. Pokud tudy pojedu, tak jim máme na palta, jo? My jsme ready, bimbego už. V pořádku, to je dobrá. Ta je dobře. Vyjednavač no. Na velitele se proti požadují odjíždět. Tam ty 8 korveta není potřeba, mají pouze BMW motorku. Pojďte na vyjednavače, na kterou jsme chtěli volný perimetr, který mají bůh. No já nevím, nyní mě poslali. Vyřešil ho někdo už nebo ne? Nikdo mě neřešil. Kolego, halo. Já to řeknu, nikdo mě neřešil. Kolegové, prosím vás, vyřešte to rukojení. Oni to vykrádají znovu. Vyjednavač negativní, prej přijeli a nešlo to. Velitel na vyjednavače, nebyl jednotka už na místě, takže... Takže to nebylo ani vykladně. Budete už odjíždět, nebo ne? Takže jste tak... No, já, oni chtěli akorát velitel říkal, že mám být ještě... Jedna bez textkách, nikdo ne. Ještě ne. Vyjednavač na všechny jednotky se zpětně nasedají na, na modrou BMW motorku a odjíždějí směr... Pinewood. Konty 8, nechám popustit tu MBU jednotku, ať je dá. Konty 8, teďka jako sekundární, momentální chvíle máme 1080 motorky, na který sedí dvě osoby, momentální chvíle jedeme kolem nemocnice u Klenotnictví, jedeme jižně směr centru města. Momentální chvíle zatáčíme směr federální budovy, těžká 1050 lampů. Těžká 1050. Osoba běží, snaží se. Stůj ti říkám. Já jsem nemohl vystoupit! Marina, respondulantu 1070. Fire? Shoot fire. Status. Suspect down. Tak odletěl. Jak odletěl? Všichni máme admina. Jo. Vyřešeno. Vám. Kontu 8, suspect neodletěl, převzal si ho místní kolegové, hotel se zdí. Já myslím, že ho převzalo imigrační. Jezdí 4 pozice. Dobrý nás, na cestě jsou jasné jméje z jednotky. Ach jo, tak to chcípnu. Dobrý den. Už tam nemusíte. Kde jom je? Pane Šalbe. No. Dobrý den. To bylo tam, ne? Co? Ano, pane Johnson. Myslím, že se mi dobře vystresoval, ne? Myslím si, že si ho vzali imigrační, jo? Davis, no, tak jo, tak frčíme. Mějte se. Myslím si, pane Davis, že jste sklonený, že nejeli vaší stranou, že? Já jsme tam byli fakt strašně ready na to, ty vole, už jsem mé čekal. Jo, taky docela mrzel, já jsem jistý, tak to... No, tak to jsem si sám povedal. Tak jo, mějte se, já pádím. Bohové si ho zobrali, asi tak. Vyvozně Štěhan, podchod odsud. Bohové si ho zobrali, Chalian. Nejde nič. Je mi luto. Tak co, patronka, jak se vám dneska líbí? Kód 0, po 6 už asi dneska. Bavíme tak, to. Taky takový kód 0, no. Johnson má nějaký prostupní jednotku, můžete se přičet. Jakoby prospává další dobu, no. Dobrý pane automechanik, jenom bych se potřeboval podívat na motor. A ještě vidím nějakou... Jakože půjdu ring? Konečně? Ne, jenom se podívala na to opravit ho, když tak. Já si myslím, že tam nic nebude, ale něco mi svítí na polubovce. Já bych tam udělal ramba na to lamo. Ježišmarja, to ne. Vypadlo špatně. Je to tam? Je to tam? Mě by to zajímalo, tyjo. Je to tam, jo. Je? Je. Ne, jestli to tam je, ale možná. To by možná vypadalo jakoby dobře. Jo, tam jde já vypadám dobře. Lebo ten jo, narazník prostě. Budete tam chtít i křídlo namontovat, když už jsem u toho, jako víte co? Úplně v pohodě, já to zvládnu. Bez něho. Tak třeba to vyjde. Já záležit svýho snu se zdávat nebudu.
A to je důležitý, stát se za svým snem. Tak. Užívejte života, mějte se hezky. Já tu vidím, že ve 3 půjdu spát a ráno budu vstávat tak v 10. Kam ty 8? Mám zde 1080 motorky, potřebuji 1032, jedeme na Los Santos Freeway, směr Sandy Shore severně. Na motorce jsou 2 osoby, mají terénní motorku, pravděpodobně to vezmu do terénu, potřebuji akutní 1032 pod kasínu. Tady LSSD, tak to zastavte, nemá to cenu, stejně neujedete, ani do terénu, ani po silnici, nikde. Vozidlo to bere do terénu, negativní, pokračujeme po Los Santos Freeway pod kasínem, potřebuji akutní 1032 nějaký terénní motorky nebo terénní vozidlo. Sjíždíme z Los Santos Freeway na ke kasínu. Motorka to bere do těžkého offroadu. Na responding na to se tak střílim, ne? Na tu svini. Také bych ji střílil. Letání chvíli jede po kopci u kasína směr přehrada. Mám vizuál, County 8, sledujte vozidlo, já pojedu směr kasíno, směr přehrada. Prosím jednu jednotku, aby to vzala přes Los Santos Freeway a jela taktéž na přehradu ze zádu. Jedna stále jde potom hřebení toho kopce, skáče přes ty kamenné části a centrifugu a má jde se z vaší strany. County 8 po případě, pokud máme jednotku na Palomino Freeway, tak jak to vezme z té třetí a poslední strany. County 8, mám vizuál na tu motorku, jedeme po přehradě směr Palomino Freeway. County 8 momentálních chvíle bez vizuálu na motorku. County 8 momentálních chvíle definitivní 10-0 vizuální kontakt postou 562 v kopcích u přehrady. Tak jak to vypadá teda? Jaká změna? Že jsem ráda. To dobrý den. Povytahoval, vyčistil, dal jsem tam sterilní krytí a obvázal. Co se stalo? Madam se vybořala. Ještě ne, zatím to jen přes okno. Tak to jo. Jak blok není potřeba. Fajn. Ale já přitom to auto vidím úplně v pohodě. Já taky, ale to je druhá věc. Na co se má ptát tady pan? To mě taky zajímalo, pane kolego, poslouchám. Na co se máte ptát, falešnej kolego? Chcete se mě na něco zeptat, pane kolego? To se nehodí bloka. Tady, pane Shelby. Takže bychom šli kousek bokem. Že co? Tak pojďte bokem. Tak, na stranu, prosím vás. Poslouchám, pane kolego. Nechcete nějaký doutníky? Já jsem malen koupil... Jaký doutníky? Já jsem... Doutníky, říkám, já jsem malen koupil 2 kartony místo 2 krabiček. Doutníky. Já ne, kouřím doutníky. Aha, tak. Tak se víte. To je všechno, jo? Jo, to je všechno. Ne, to směřovalo nikam jinam, ale dobrá, dobrá. Ne, ne. Zadá, že byste mi dal povýšení. No, sedněte. Prostě. Kom máte jako SGT? Prosím. Době. Kom máte SGTčko? Pane Evance. Aj. Tak to neštěstí na povýšení, no. Pojím teda. A mám vizuál na motorku, která projíždí kolem 10-14. 10-4. County 8, přebírám se hlášení jako sekundární momentální chvíli, pokračujeme s kolem Facebook budovy na postou 663 východní směr LSC, budeme potřebovat 1032 nějaké motorbike unit jednotky. Momentální chvíli míme Hospital Center Mount, momentální chvíli projíždíme kolem něho na postou 641, vracíme se směr federální budovy. 10-4, ale to je jeho suspekt, jdu na IMSka, povídám. Dva, máme tu 10-80 černých Tesly, kde byla hlášena aj 10-13 SPZ-kou, jebem tě. 10-32 pozitiv, high school unit, momentálně jdeme východně. Adam z Apple Boulevard, smerom Mission Row. Jak tam lítaj? Co? What? Co to bylo? Andrea B2, zaspekt zase zaměřil spolu RZ. Pozitiv, prekázané okolo. Ťažko, 10-50. 103, vidím tam pohyb těch oslov. Andrea, rozumím, nemusíte s tím autama ostát nahoře, siďte dolů. Ještě dole, jo, já to pokrém tady to. Fakt? Pokrajete tady to? Jo, pokrém to. Tak dobrý, dobrý, já jsem se bál, aby na nás nezautočilo to zem. No já nevím, jako já se divím, že žiju, že jo, to je jako... No jasně, no, to chápu. Pojď. No, skoro jsem teda zaspal, například. Jo, jasně. To je... Jak no, vypadá to takový dezorientovaný, no. Jak vyzerám dezorientovaně? Ale tak. Vy jste zase narazil a vy jste dezorientovaný, podle mě. Je to tak, já jsem dezorientovaný. Tak já jdu za dalšíma. Liko 30 na čo na 7? Adam 1, 10, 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
Jo, dobrý, dobrý. Johnu si může někaj dotkat toho kódu 5 respondovat. Jestli je to pořádně, jo, když se něco do mě nestane. Mhm, věrně. Jenom 3, 10, 15, zpočí. Tam to už cípnu, ty vole. No, konec. A tak to jsem chcípal, doufám, že z toho máte klipy, ty vole. Já nevím, ty vole, tak to chcípám.